Dobrý den, moje jméno je Bára Pospíchalová a pracuji pro společnost Microsoft na pozici Business Analytic. Dnes bych vám ráda ukázala jednu podle mě z velice efektivních a oblíbených funkcí, je to funkce XLOOKUP a je to relativní novinka v balíčku Office 365, konkrétně v programu Microsoft Excel. Co vám přináší? Je to funkce z balíčku vyhledávacích funkcí a podle mě velice efektivně nahrazuje dosavadně používané funkce S-vyhledat nebo POS-vyhledat. Na rozdíl od nich má trošičku rozšířené portfolio možností, co s ním můžete dělat. Umožňuje vám vlastně například vyhledávat jak horizontálně, tak vertikálně, zleva i zprava. Umožňuje například i maticové vyhledávání, a nebo vám umožňuje vybrat si z různých režimů schody nebo režimu vyhledávání. Všechno si to ukážeme na konkrétním příkladě. Pojďme tedy na to. Tak, já tady mám tabulku, která obsahuje vlastně seznam jmen nějakých obchodníků. Zároveň tady mám informaci o tom, kolik vytvořili nějaké produkce, kolik prodali za nějaké časové období. Zároveň si všimněte, že tady mám připravený slupeček o informaci o pozici nebo o bonusovém schéma, které mi vlastně chybí. Zároveň tady mám druhou tabulku, kterou jsem získala z HR, která tyto doplňující informace nějakým způsobem obsahuje. Mám tady tedy údaje o tom bonusovém schématu a současně tady mám seznam zaměstnanců s údaji o jejich pozici. Já bych vlastně pomocí funkce XLOOKUP ráda tyto dvě tabulky vhodně propojila. Pojďme si ukázat, jak na to. Tak. Jak už jsem říkala, tak funkce XLOOKUP je z balíčku tzv. Vyhledávacích funkcí. Najdeme ji tedy zde. Tak, XLOOKUP. A pojďme se podívat na povinné argumenty. Vyhledávanou hodnotou bude v našem případě jméno toho zaměstnance, čili si kliknu do té dané buňky se jménem. Pole vyhledávání bude oblast, ve které vlastně ta naše zdrojová tabulka obsahuje jména jednotlivých zaměstnanců. Takže si tu oblast opět označím. A pole vrácení obsahuje vlastně, nebo je oblast, ve které máme údaje o těch pozicích jednotlivých. Takže opět označím. Vidíte, že tady máme ještě nějaké doplňující argumenty, já se k ním hned dostanu, ale pojďme si nejdřív ukázat tu základní variantu. Dám tady OK. A už vidím, že se mi tady k paní Ireně doplnila vhodně pozice obchodník. Můžu si ten vzorec hezky rozrolovat a vidím, že pro většinu těch mých obchodníků se mi to hezky doplnilo. Teď se pojďme podívat na ty doplňující argumenty, kterými si můžeme trošičku vyspecifikovat blíže to vyhledávání. Prvním doplňujícím argumentem je možnost, pokud se nenajde. To znamená, ve chvíli, kdy ta funkce XLOOKUP v té zdrojové tabulce nenajde tu hledanou hodnotu, tak se ptá, jestli má udělat něco speciálního. Vidíte, že primárně mi tady píše vlastně kód nedostupný. Já si můžu třeba představit, že mi tam napíše takovéto klasické NA. Takže dám do uvozovek, může tam mít jakýkoliv textový řetězec nebo třeba odkaz na nějakou jinou buňku, je to na vás. Dále tady máme režim schody, ten v tuto chvíli přeskočíme, ten se nám tady nehodí. A posledním doplňujícím argumentem je takzvaný režim vyhledávání. Režim vyhledávání nám vlastně nabízí možnost nejen hledat od prvního po poslední záznam, ale také obráceně od posledního po první. Což v naší tabulce využijeme, a to z toho důvodu, že ta HRovská tabulka obsahuje... Já se ještě vrátím a ukážu vám, že ta HRovská tabulka obsahuje některé vlastně zaměstnance dvakrát. A to z toho důvodu, že oni vlastně během té své kariéry změnili prostě pozici. Takže vidíme, že tady třeba paní Zdenka se stala z obchodníka, nebo přešla z obchodníka na obchodníka seniora. A funkce XLOOKUP nám primárně vyhledá ten první záznam, čili mi doplní, že je obchodník. Nicméně já bych chtěla, aby mi vlastně vyhledá ten poslední, ten nejnovější záznam, tedy že je obchodník senior. Se vrátím do toho našeho argumentu a doplníme si to. Zde doplníme minus jedničku, která nám tedy obrací to, ten systém toho vyhledávání. Opět si rozroluji vzorec a vidím, že se mi tady už hezky doplnilo, že paní Zdenka je obchodník senior. Nyní si doplníme ještě bonusové schéma. Opět použiju funkci XLOOKUP. Tentokrát bude vyhledávanou hodnotou vlastně výše toho, té produkce toho daného obchodníka. Opět budeme hledat v naší tabulce HR.
a budeme chtít, aby se nám vrátila hodnota vlastně obsahující informaci o výši toho bonusu. Tak. Nyní využijeme ten poslední doplňující argument, který jsme předtím nevyužili, a to takzvaný režim schody. V tuto chvíli nehledáme totiž přesnou schodu, ale hledáme nejbližší nižší hodnotu. To znamená, jakou hranici ten obchodník překročil nebo pokořil. Opět je to v tuto chvíli minus jednička, ale vidíte, že ten Excel vám nabízí nápovědu, takže není problém se určitě na to podívat. Vidím, že se mi zase hezky doplnilo, rozhodnu vzorec a mám to hotové. Tak. Jak jsem říkala, tak funkce XLOOKUP umožňuje i maticové vyhledávání, což si ukážeme na velice podobném příkladu. Mám tady opět svoje oblíbené obchodníky. Mám tady jejich produkci tentokrát po jednotlivých měsících. A představme si, že by mě zajímal vlastně údaj o produkci konkrétního obchodníka za konkrétní měsíc. Pojďme na to. Tradičně začínáme funkcí XLOOKUP a vyhledávanou hodnotou bude tedy jméno obchodníka, paní Klára. Vyhledávám ve sloupečku se jmény obchodníků. A nyní vlastně pro to maticové vyhledávání použijeme takzvanou vnořenou funkci XLOOKUP. Takže vnořím ještě jednou XLOOKUP. A tentokrát budu vyhledávat měsíc březen v řádku s jednotlivými měsíci. Posledním argumentem je tedy pole, ze kterého se nám má vrátit ta hledaná hodnota, což je celá ta oblast s údaj o produkci. A je to, vidíme, že mi tedy našlo, že produkce paní Kláry Kopernické je 7875 euro, což když se podívám, tak nám hezky odpovídá. Tak jo, to je asi všechno. Doufám, že jste si funkci XLOOKUP oblíbili stejně jako já. Má opravdu širokou škálu využití. Pokud vás funkce XLOOKUP zajímá blíže, tak vám doporučuji podívat se na stránky podpory firmy Microsoft, vyhledat si funkci XLOOKUP a tam máte spoustu dalších tipů a triků, co se s ní dá třeba dělat. Tak jo, děkuji za pozornost a mějte se hezky.